videa. Co si všechno s sebou balím na letní tábor. Ještě teda jako první jsem vám chtěla říct, že co všechno budu dávat tady do kufru, který mám vedle sebe. A kdybych mluvila nějak potěžit, tak to prosím vás omluvte, ale ono je 9 večer, 10. Takže jako první teda začneme věcma, takže já jsem se obrátit kufr. Jako první teda začínáme věcma, co není v oblečení, takže vlastně beru si tady tu kšeltovku, kterou jsem měla na koně ještě. A ona je taková jakože dobře střižená. Fuj. Že to jakoby nemám zařízit třeba jako takhle na těch uších. To je strašně, to nenávidím. Takže kšeltovku. Když už tady vlastně takhle piju, tak tady ten kelímek, ten si beru taky. Akorát se mám ho zapomněl ukázat. Jo, a nebudu vám říkat ceny, protože si je nepamatuju. Takže bereme kšeltovku. Další věc je deka. Deku mám tady tu červenou s hvězdičkama, která je masivní, je velká, protože většinou tam bývá hrozná zima. Takže já si vždycky dám deku a pak ten spacák. Takže deku. Tak. Když už jsme u toho spacáku, tak mám tady ten, který už mám hodně let. Hodně. Nějaký už, my máme asi 3. Jeden už není a 2 jsou rozbitý. Nebo jeden je rozbitý zip, druhý je roztrhlý a jeden je v pohodě, takže doufám, že mám ten, co je v pohodě. Tak další věc jsou 2 polštáře, jo. Beru tady z toho Harryho Pottera, který je ze e-shopu Sensei, a další ten je asi zbylý, když se ještě sbírali ty plišáci. Takže tady z toho beru sebou, prostě bez plišáků tam nejsem, jako to ne. Další věc je vějíř, ten je z Kiku a je takový, protože tam bývá hrozný horko a dusno, hlavně taky někdy, potom teda prší, jo. Takže prostě bez toho to taky nejde. Další věc, co tady mám, tak je můj penál. Můj penál. No, prostě mám tady nějaké bombonky a bombonky jsou taky hlavně kvůli tomu, že my tam nemůžeme mít sladkost. Jako my je tam máme, ale oni nám je moc často nedávají. Takže tak. Takže to máme penál. No. Já ho pevně to musím neskládat. Když mám beru tady ten velký pytel. A v něm je teda prášek na praní. Je to takový gel, jo. Takovýhle gel. A hezky to voní, ale. Potom tam máme tady tu Care Max maska. Mi dala mamka, protože moje mamka je kadeřnice. Potom tady máme tohle je šampon na tělo. Tohle je kondicionér a tohle je šampon na vlasy. Že doma my rodiče jsou rozvedení, takže máme střídavou péči. Ale tak. Další věc. To jsou repelenty. 3. A je to protože my jsme nechtěli kupovat novej a mamka mi řekla, že mám vypoužívat ty ostatní. No. Takže máme tady tenhle klasický od Alpy. Potom tady jsem z Doktora Maxa. A potom tady ten ze Slunce, jo. Slunce jsou prostě takový Vietnamci, jo. Kde je opravdu úplně všechno, i ten labubu. Tak. Další věc je hodně náplastí, jo. Protože oni nám tam jakoby sice dávají náplasti, ale furt jakoby chodit za nima na prostě nějakou náplast, tak je prostě dobrý si vzít svoje. Radši to nebudu ani počítat, prostě mám jich hodně i pro moje kamarádky, protože to není dobré, když si u nás někdo něco udělá. Tak. Další věci, co zde mám, tak je Ešus. Ešus je povinná výbava každého táborníka, tak když tak se omlouvám, kdybych měl nějaký blbej úhel, ale byla jsem zaujím. Takže to máme Ešus. Další věc je skřipec, protože vždycky, když se chodíme mejt, tak jakoby je dobrý vždycky si mít ty seplý vlasy
a potom, až si domej ty vlasy, tak prostě ten skřibec odepnout. Další věc, to je taky povinný, tak jsou kapesníky, které se opravdu hodějí. Mám tady ty jsou z Lidlu asi za 20 Kč ve slevě s tou kartičkou. Jo, to máme takhle. Prostě kapesníky. Takže to máme jakoby takový ty. To jsme teda uzavřeli kapitolu, to vždycky říká naše učitelka na češtinu, uzavřeli kapitolu. Teda ne na češtinu, na fyziku. Máme uzavřenou kapitolu. Takže prostě máme uzavřenou kapitolu, prostě věci, co není oblečení a jdeme na oblečení. Bych řekla, že jsem fakt zvědavá, jak to potom budu vybalovat, protože a taky zapínat celý ten kufr, jo. Takže jdeme už konečně na to oblečení. Takže jako první začneme s spodním prádlem. Jednu budu mít na sobě, tudíž kam to dám. To bude velmi zajímavé. Potom tady mám bombardiáky. Jo. Černý, šedý, tady se mi tam dá mamina, to nevím, proč tam mám, ale prostě. A další tady mám hodně ponožek. Lidi, kolik ponožek jsem to v životě neviděla. Na jednom místě, jo. Samozřejmě ještě můj šuplík s ponožkama, já jsem ponožková královna. A opravdu každý rok mám ponožky pod stromem. Další ručník, který tady mám, tak je prostě na ruce, na pusu, prostě na klasický usušování hygieny. Další věc, tak je tady ta hasičská čelenka. Takhle, jo. Tu mám vždycky na ráno, protože ráno je hrozná kosa. Další, co tady mám, tak je šátek na nějaký hry. Šátkový. Další, co tady mám, tak jsou plavky. Ty jsou staka asi. Jo, jinak nemám teplé košile, jo. Máme mít teplé košile, tak místo toho jsem si vzala termo, jo. Na hlídky vždycky. Hlídky jsou ta nejhorší věc, takže a vždycky mi tam strašná kosa, takže to mám termo. Obleču večer a další věc. To vezmu z kraje a máme zde trička lidi. Trička mám klasický volný, prostě tak, ne oversize, takový to anhalek. A se tomu zase špatného úhlu. No. Další tričko je tady to z Pepka, tady střešní. No. Další tričko je tohle tričko s motýlem. Další je tohle klasický úplně prázdný černý. To musíme mít na nějaký reálně savování. Další věc, bych tady měla místo, tady bych nemám místo. Teď dáme mikiny. Dáme si mikiny. Mikin je hodně. Fakt hodně mikin. Takže vyřadím jednu. Reálně jednu. A to tuhle. To se mi nelíbí. A tuhle. Vyřadíme dvě lidi. Vyřadila jsem dvě. Ty budu mít na teď. Ale tak nevadí. První tričko mikina, co tady je, tak je tady ta prostě mikina. Šedá, taková rozpínací. Další mikina. Jo, jednu teplákovku tady mám. Je tady ta od koní. Tu mám vždycky na koně, jíha. Další je tady ta mikina. To je teplákovka. Ale já nevím, či jen jsem si nechala doma ty tepláky. Já je tady možná mám. Nemám. Prostě mikina. Tahle od The Champion. A dvě mikiny. Under Armour je ta značka. Další Under Armour. A tady s tou mikinu. To je z Primarku. A k tomu mám i tepláky, ale to jsem zapomněla doma. Takže to je ta teplákovka. Další věc, tak mám tady tílka. Protože milujeme tílka prostě všech vedrech, to nejde jinak. První teda tady mám, je to asi všechno ze sekáče, myslím si. Z Kiku, Pepka, ze sekáče. Tak. Doufám, že se to natočilo, jo. Myslím si, že ne. No prostě jsme u tílek, jo. Další je tady to černý.
tohle růžový, další růžový a další růžový. Mám tady hodně růžových triček, tílek. Tak. Už jdeme lidi do finále, jo. Máme tady legíny. První legíny tak jsou z Primarku. Tyhle. Další, tady máme klasický černý. Potom další klasický černý. Pak tady máme šedý. Jo, takovýhle šedý. Další černá. A potom čtvery černý. Tak. A poslední, to není poslední věc, prostě tady máme ještě 2 bombardáky, které jsem to zapomněla dát. A poslední věc, tady máme hodně kraťasů. Hodně kraťasů, lidi, kraťasy. První jsou tady ty černý, klasický. Další jsou opět černý, já sám si umřu na tom táboře, koukám, že toho mám fakt hodně. Další černý. Potom jsou tady s tím mramorovaný, jsou mi guys. Další taky černý s růžovým, růžový, opět černý s růžovým, zelený, ty jsou fakt hezký, černý s růžovým a růžový. Taková pastelově růžová bych řekla, že to. No, tak ty tam dá ty pytle ještě, tak. Je to skládat. Stačí jen zavřít. Já toho mám fakt hodně. Myslím, že to bude míň, protože každý rok v tom kufru mám místo. Teď je to hrozně těžký. Takže samozřejmě děkuji, že jste tady to video zhlídli a papa.